Takže ahoj všichni, zdravím vás opět z Prongs a já vás vítám u nového videa. Tentokrát je to už moje druhé video ze hry Shoot Mania Storm. A zrovna jsem umřel, paráda. Někdy včera nebo předevčírem jsem dostal celkem 3 klíče do bety Shoot Mania. Jeden jsem si aktivoval sám, druhý jsem dal kámošovi a o třetí právě teď probíhá soutěž. Určitě se zapojte, jestli si chcete Shoot Mania vyzkoušet. A já myslím, že to stojí za to. Takže určitě zkuste štěstí. Třeba zrovna vy vyhrajete a můžeme si zapařit klidně spolu. Tak zrovna teď jsem na módu, který se jmenuje Instant Gip. Ten je ojedinělý, výjimečný v tom, že tady máte ten railgun, o kterém jsem mluvil ve svém prvním videu, oproti té klasické zbraní, která střílí po 4 nábojích, tak railgun vystřelí jednou, ale vystřelí okamžitě a nemusíte čekat, až to tam doletí. Prostě to je jako, nevím, jak bych to, čem bych to přerovnal, prostě railgun z Quakeu, no. Prostě vidíte, že neletí to, hned to tam je a prostě jakmile vystřelíte a když trefíte soupeře, tak je v podstatě ve vteřině, jo, hned je mrtvý, jenom ho musíte trefit, no, zrovna když střílíte. Nějak takhle teď sejmu určitě. Tak ne. Budu sejmout určitě. Ou, mě ho vyžral přímo před nosem. A další. No proto. Je to celkem těžký s tím railgunem. I když se to na první pohled nezdá, tak tady fakt Shoot Mania jde o milimetry. A já si teď sakra říkám, kde to doprši sem. Já chci nahoru se dostat. Teď se dostanu nahoru snad. Když jsem umřel, tak se snad dostanu nahoru. Už mám nějakých 12 bodů, což je asi teda 6 kilů. Nebo teď si nejsem jistý, jestli to dává za kill 2 body. Myslím, že jo. Myslím, že to dává za kill 2 body. Tak. A s tímhletím railgunem se sehraje ten progamingový mod, kdy vlastně jeden útočí sám na 3, který nemají ten railgun, a ten, co útočí, tak má ten railgun a je docela i ve výhodě na dálku. Na blízko je to strašná zbraň. Tam může pak hlavně i hodně o štěstí. Protože na blízko všichni se pohybují rychle, skáčou, tak není to tak jednoduchý jako na nějaký ty střední vzdálenosti. Ale pořád podle mě je to lepší zbraň než ten klasický gun, který střílí ty 4 náboje. Tak a dost kecání a hurá hra. Tak ne, umírám. Počkat, co jsem to otevřel, jak se mi to, jo, aha, tečet, dobrý, už jsem select, jo, že jsem se dostal zase někam, kam jsem nechtěl, na to mám talent. Taky mám talent na umírání, no, ale tak to má asi většina. Ne, Turek mě zabil. Byl na něj nějaký Turek. Turk? A ještě to je Turek. Teď se mi nějak nedaří. Teď se mi nějak přestalo dařit. No jo, nedaří se. Takže. Jinak, asi už si myslím nemůžete žádat o klíč do bety, už to zase to zrušili. Já nevím, prostě jsem nějak se podíval na tu stránku, viděl jsem, že se jde registrovat do bety, tak jsem si tam dal svůj e-mail a asi za týden mi přišly, nevím proč mi přišly 3 klíče, přišly mi v podstatě jako 3 e-maily s tím, že jsem dostal klíč na to, na šmejny. Ale tak nestěžuju si, že jo. Aspoň můžu jeden klíč dát vám. Takže vy si asi taky určitě nestěžujete. Nebo teda neměli byste.
aspoň teda ten, co to vyhraje, tak si určitě nebude stěžovat. A já můžu zoomovat, což je úplně k ničemu. Ale můžu tady i dávat normální killy. Tady na té plošině teda jenom můžu zoomovat. Kolik nás tu je? Jo, ještě nás tu pár je. Ten půjde tudy. Jo, přesně. Tak, ještě teda není oznámený oficiální datum vydání, což je škoda. Ale nakonec to teda nebude zadarmo, v prvním videu jsem říkal, že to bude free to play hra, ale nebude. Nevím, jestli jsem nějak to zblbnul, nebo to potom změnili. Ale prostě bude to stát úplně stejně jako Trackmania Nations Canyon, nebo počkat, jak se to jmenuje, Trackmania Canyon, jo, přesně takhle. A asi $20, myslím, že na stránkách mají psáno, nebo to je teď, když si to když si předobjednáte za $20, tak dostanete i přístup do bety. Je to teda verze 1.3, ta první beta byla 1.0, od té doby přidali hlavně editor map, že si můžete úplně udělat celou svoji vlastní mapu, což je úplně bombový. A no jo, už někdo vyhrál zápas. Skončil jsem 20 bodů od výhry, takže 10 fragů bych ještě musel trefit. Není to tolik, ale taky to není málo. Viděli jste zrovna před chvilkou, jsem tam těsně úplně, ale opravdu těsně tak milimetřík, tyjo, netrefil toho Turka podělanýho. Ať už naběhne další zápas. Já zase pauznu na chvilku. Super, asi po 10 minutách se konečně načetla na serveru nová mapa, která vypadá ještě líp než ta předtím. Vypadá hodně pěkně. Taková ještě větší, což je na ty railguny opravdu super. Tady se ukáže, kdo je true killer a kdo jenom nějaký pošup, jako já. Pojď, Frantík podělaný. Oh, to jsem, nevím, nedal. Netrefil jsem to. Ale mapa je pěkná, jenom se nechci rodit furt na této straně. Jump hore a někoho ve vzduchu. Ne, já jsem dostal ve vzduchu. Není to zrovna nejlepší tady s těma railgunama vyskakovat takhle do vzduchu, protože někdo vás úplně vás vyndá úplně v pohodě, protože ne takhle ne. To bylo docela skillerské. Pojď mi, Brite. Angláne. Frantíku. Už zas nevím. Už zas netuším. Jestli podívat, dostat se na tu druhou mapu. Jo, to je mrtvola. Jinak teda ten railgun se nabíjí docela dlouho, toho jste si určitě všimli. Takže nedoporučuju střílet tak nazdař bůh jako nějak, že hele, tady je, tak plást do něj, nebo... Zabijte se navzájem, hoši. Tak ne. Dostal mě Turek za mnou. Jak se sakra může dostat tady nahoru, to by mě zajímalo. Musím vyskočit. Hore. Ale no tak. Pojď sem. Já vím, že chceš, abych tě zabil. Ne, on byl ještě v začátečnické ochraně. Teď už nebyl. Co se tenhle Frantík, toho už nemám rád. Ne, nevyhrává. Vyhrává nějaký Arkos, který tam nemá vlajku. Nemá tam napsáno, z jaký je země, ale to je úplně jedno. Teď mě někdo málem trefil ve vzduchu, tady jsem viděl jenom, jak proletěl ten rail. Ne, ze zad. Nevadí. Jinak teda ten přístup do bety mám na 30 dní. Ten úplně první přístup do bety, tak jsem měl na 7 dní, to je docela rozdíl k lepšímu. Tak, kde jste? Jsem mrtvej. Takže 30 dní si můžu v klidu pařit a jeden z vás si taky bude v klidu pařit 30 dní od té doby, co si aktivuje ten klíč, takže
Může si to nechat vlastně na kdy chce. Tamhle vzadu hádám nikdo není, ale nevím proč. Nevím proč, tam nikdo naleze. Ale vypadá to tam pěkně. Oh. Kdybych nebyl levej, tak... Tohle jsem viděl v nějakým turnaji. Tuhle mapu. Že tady někdo... Tady někdo letěl a... Oh. Teď si naběh docela. Ne. Don't kill me, please. Ale tam je další, co by mě chtěl dostat. Tak hoši, tak se uklidníme a přestaneme zabíjet Spronxe. Jo, přesně tato mapa byla v turnaji, v opening turnaji z Shootmania, úplně jakoby v prvním turnaji, myslím, že to bylo na E3, kde byly to tři nějaký ženský, co hrali proti třem chlapům. Vím, že tam byl Swifty. A jinak byly tam ještě nějaký ženský, který tak nějak hrají asi ty střílečky. A jo, přesně takhle to tam bylo, že tady se nějaká ženská rozeběhla, teda takhle skočila. A tady se netrefila do těch dveří a dostala takovou čočku, tyjo, že asi jako já teď dostanu. Ne, tak ne. Tak jo. Ne. Ona útočila, takže oni tam prostě akorát zasypali ty dveře těma kanonama. Bum. Fíní to. Už je nás to ale docela hodně. Jakože hodně, opravdu hodně. Aspoň teda tady na tom místě je nás zrovna hodně. Tak a znova tady. Tu není víc míst, kde se můžu objevit. Ale aspoň tady někoho hned vydám jako ze vzduchu. Bum. Tak nic. Oh, nechci umřít. Ne, já jsem se tu zasek. Je to teda opravdu bláznivá hra, to jste si určitě všimli. A tady rychle dám kill. Ne, počkat. Tady ale někdo si letí. Jo. Paráda. On neumřel. To bylo vedle. Tohle bylo správně. A další kill. Tak ne. Tak červený. Tak zelený. Já bych měl být taky zelený. Si to myslím, že jsem zelený. Oh. Jo, ten je mrtvej. Vždycky se zděsím, když vidím někde přes dívku. Ale to ne. To je nemilé. Tak a teď někoho ze vzduchu, pořádně. Takhle představoval. Biatch, please. Tak ne. Tak ne, no. Když prostě mě nemají rádi, tak ne, no. Co nadělám? Jinak teda, kdyby se vám fakt jako hodně Shootmania líbila, nebo by se vám líbil ten jakoby koncept, to vlastně akorát byste si říkali, že nemusíte mít tu grafiku a to by bylo všechno, tak doporučuji Quake Life, na který se určitě podíváme v dalším díle Paříme zadara. Tak jo, my jsme tu odehráli dva zápasy z módu Instant Gip, Shootmania Storm, tak já se s vámi loučím a čau.